Už to mělo 4 minuty, bejty Magora. Má smrt, přichází bez omluvy. Těší se, jak bude ve Valhalle pít ze zahnutých rohů. S Odinem u jednoho stolu. Já vítám všechny valkýry, který mě vezmou zpátky domů, kde se sejdem u jednoho stolu, kde budem všichni pít ze zahnutých rohů. Když půjdu první, no a co má být? Budu nás čekat a u toho pít. Buďte se těšit, až přijdete za mnou do Valhaly, kde budete vyprávět své příběhy. Až tam všichni budete, Rory pozvedneme a společně s Valkýrou skol si připijeme. V tento vzácný moment, kdy u brány Asu se sejdeme, oslavíme bojem, kdy spolu padnem, abychom mohli znovu vstát. Skol budem nahlas řvát. Smrt není zlá, smrt je začátek, když život vyprchá a nový začíná. Valhalla je tomu příkladem, kokoti na karambě. Když půjdu první, no a co má být? Budu nás čekat a u toho pít. Buďte se těšit, až přijdete za mnou do Valhaly, kde budete vyprávět své příběhy. Když půjdu první, no co má být? Budu na vás čekat a u toho pít. Buďte se těšit, až přijdete za mnou do Valhaly, kde budete vyprávět své příběhy. Až tam všichni budete, Rory pozvedneme a společně s Valkýrou skol si připijeme. Tento vzácný moment, kde u brány Asu se sejdeme, oslavíme bojem, kdy spolu padnem, abychom mohli znovu vstát. Skol budem nahlas řvát. Smrt není zlá, smrt je začátek, když život vyprchá a nový začíná. Valhalla je tomu příkladem, kokoti na karambě.